interpelaci pan poslanec Josef Šenfeld bude interpelovat přítomného pana ministra Jana Mládka ve věci programu řešení brownfieldů. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, jsem rád, že jste dorazil. Já bych svoji interpelaci chtěl říct, že mě oslovil jeden ze starostů z mého volebního obvodu a údajně jste měl veřejně přislíbit vyhlášení nově připraveného programu Ministerstva průmyslu a obchodu, program, který by umožnil městům a obcím výkup tzv. Brownfieldů od soukromých osob. Ten program by se měl jmenovat Regenerace a podnikatelské využití Brownfields, revitalizace a oživení zastaralých a nevyužívaných průmyslových areálů, příprava průmyslových ploch a objektů pro podnikání na území strukturálně postižených krajů Moravskoslezského, Ústeckého, Karlovarského a hospodářsky problémových regionů dle strategie regionálního rozvoje České republiky na období 2014 až 2020. Jak vyplývá z názvu, jednou z podmínek by mělo být, že takto vykoupené nemovitosti by musely být využity jen pro průmysl a podnikání. Takže někteří starostové tento záměr velmi uvítali a ten můj konkrétní pan starosta se mým prostřednictvím ptá, jestli návrh již prošel mezi rezortním připomínkovým řízením, zda tento návrh projednala vláda, anebo kdy ho projedná, kdy lze očekávat spuštění tohoto programu a pokud bude program spuštěn, jak velká bude alokace pro tento dotační titul. Předem děkuji za odpovědi. Děkuji panu poslanci, poprosím pana ministra Mládka o odpověď. Prosím, pane ministře. Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážený pane poslanče, děkuji za tuto interpelaci ohledně brownfieldů. Jedná se o to, že tento program, který by měl řešit brownfieldy o něch třech uvedených strukturálně postižených oblastech, to je v Moravskoslezském, Ústeckém a Karlovarském kraji, byl již připravován na jednání vlády do Ústí nad Labem, které proběhlo v říjnu minulého roku. Pravda je ovšem také ta, že skončil v mezirezortu, protože byla neshoda s ministerstvem financí a ta neshoda byla právě o tom jednom bodu, který jste zmínil. Na jedné straně je vůle věnovat peníze, předpokládá se, že by šlo o 2 miliardy korun do rozvoje průmyslových zón, do řešení brownfieldů. Podotýkám, jsou to brownfieldy, které by eventuálně byly využívány po průmyslovou výrobu nebo služby. Nejsou to brownfieldy obecně, které by potom třeba byly přebudovány na park nebo nějaké zařízení, které by slouží městu. To patří paní ministryni Šlechtové, Ministerstvu pro místní rozvoj. Ten sporný bod byl jeden z těch, který jste zmínil, to je, jestli z toho mají mít možnost benefitovat soukromé osoby, to znamená přeprodávat městům. Tohle je jeden z věcí, které musíme dořešit. V tuto chvíli ten materiál je před poradou na Ministerstvu průmyslu a obchodu a poté, až proběhne vnitřní poradou a připomínkovým řízením, tak ho předáme do mezirezortního připomínkového řízení, protože máme zájem o tom se k tomu vrátit, byť první pokus prosadit tento plán se nepovedl. Tím samozřejmě souvisí, byť to je projednáváno, zvlášť to je zóna nad Barborou, kde bychom také rádi se posunuli a udělali tam velkou průmyslovou zónu. Už jenom proto, že v Moravskoslezském kraji došlo při přípravě výstavby továrny Hyundai jakési společenské dohodě, že všechny další průmyslové zóny budou brownfieldy. Což je samozřejmě z hlediska ochrany životního prostředí velmi chvályhodný zájem, ale samozřejmě z hlediska rychlosti a nákladů to zdaleka není tak jednoduché. Děkuji za pozornost. Děkuji panu ministrovi. Pan poslanec nemá doplňující otázku. Další